popřát krásné Vánoce, poněkolivého požehnání, aby se vám splnili všechny vaše přání a hlavně hodně zdraví do nového roku, abyste nám zachovali přízeň a příští rok, aby jsme se tu zase společně setkali. Děkuji vám všem maminkám za krásné pohoštění, které jste mi pomohli připravit. A teď poprosím paní ředitelku a tam bude jestli by nám bohli šampáňo. Nechte tam nejeme. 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 Nechte tam neje